Bouřlivé reakce vyvolalo video, které na sociálních sítích zveřejnila Komerční banka. Příspěvek vyzývá Čechy, aby zkusili omezit spotřebu kapru během vánočních svátků, a to s odkazem na uhlíkovou stopu. Ostře na něj reagovali i někteří politici. Co je k tomu vedlo? Nejsou slova o zahraničním kapitálu, který chce vzít práci českým rybářům, přehnaná? A budou poslanci řešit i to, jestli tradiční pouliční předvánoční prodej není týráním kaprů? Dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus je jeden z těch politiků, kteří reagovali na zmíněný spot. Místopředseda poslanecké sněmovny a také místopředseda KDU ČSL Jan Bartošek. Dobrý den, vítejte v našem studiu. Dobrý den a díky za pozvání. V tom videu Komerční banky vystupuje influencerka Lucie Zelinková, která doslova říká, cituji: o co tu jde? O to zkusit něco nového, taky to na Vánoce pravidelně přeženete. Kapr, řízek nejlépe dvakrát denně a cukroví k tomu. V Česku se na Vánoce spotřebuje asi 18 000 tun kaprů, což odpovídá 32 000 tun CO2. A to je obrovské číslo. Nechcete to třeba letos zkusit jinak, ať jsou pak ty Vánoce lehčí? Tolik citace, to je kompletní text toho videa. Proč jste měl potřebu jako místopředseda sněmovny a jedné ze stran vládní koalice na tato slova reagovat? Tak já jsem na to hlavně reagoval jako normální chlap a Jihočech, protože vzhledem k tomu, že se jedná o reklamu Komerční banky, tak ať banka se stará především o to, aby prodávala dobře své produkty, chovala se hezky ke svým klientům, ale neříkala jim, co si mají dát na štědrovečerní stůl. A co se týká té reklamy, jestliže to bylo myšleno směrem k tomu, aby se neplýtvalo s potravinami, tak to má moji plnou podporu. Ale spojovat kapra s uhlíkovou stopou CO2 mi přišlo poněkud krajně nešťastné. Teda. Vy říkáte, že jste reagoval jako občan, ale hned na začátku toho příspěvku bylo jako poslanec Jihočeského kraje, tak to je jenom upřesnění. Šéf Komerční banky tvrdí, že tím videem právě chtěli lidi přimět k zamyšlení, proč o Vánocích plýtváme jídlem. Věříte tomu? No, ať už byl úmysl jakýkoliv, tak v okamžiku, když v té reklamě zazní číslo, které není pravdivé, které pak teda Komerční banka sama korigovala, to znamená, týká se to množství vyprodukovaných ryb, to znamená, že skutečně jich čeští rybáři vyprodukují nějakých zhruba 18-19 tisíc tun, ale více jak polovina z toho jde na export, což je první věc. A druhá, osobně si myslím, že lidi v současné době řeší mnohem důležitější věci a starosti, než to, aby jim někdo doporučoval, co mají na Vánoce jíst. Já si myslím, že lidi dneska trápí mnohem víc to, jak zaplatí energie, to, že jim úspory požírá inflace. A to já osobně považuji to, co se děje kolem kapru, jako poměrně nešťastnou kauzu, protože tam v tenhle ten moment, když už se teda máme bavit o tom, co zatěžuje přírodu, tak věřte tomu, že to nejsou kapři převážně z jihočeských rybníků. Vy říkáte, že to lidi nezajímá tolik jako jiné věci. Na druhé straně, nepomohl jste vlastně tou reakcí tomu, že se tomu věnuje víc pozornosti? Já jsem pouze reagoval na reklamu, která mi přišla velmi nešikovná a zavádějící. Konec konců, co si myslet o bance, vím, že reklamně se uvádí čísla, která nejsou úplně správná. A já jsem se chtěl ohradit z toho důvodu, že jestliže se uvádí kapr v souvislosti se stopou CO2, tak v ten moment si říkám, jako co je alternativa. Když se podíváme do údajů, tak v porovnání s tím například, tak na kilo hovězího je potřeba zhruba 30 kg CO2, na kilo kuřecího 7 kg CO2, na kilo jehničího 39,2. Jo, to znamená, aby jsme to uvedli do kontextu, do souvislostí, a to už, když to řeknu si s tou nadsázkou, možná mnohem hůř by vyšel ten bramborový salát, jo, v tomto kontextu, ale znovu říkám, plýtvání potravinama určitě, to je správný směr, aby se lidé zamysleli, zda je potřeba kupovat tolik surovin, tolik potravin, případně tolik jíst přes Vánoce, přes svátky a po novém roce řešit to, že zhubnou. To samozřejmě správně, ale nevidím důvod. A jako Jihočech jsem se cítil tím trochu dotčený, protože já tu práci rybářů znám. Já vím, kolik je v tom dřiny, kolik je v tom práce, starání. A samozřejmě, že i ti rybáři potom chtějí, aby na ten stůl se dostala ryba kvalitní, zdravá, nepotlučená.
A tak mi to přišlo nefér určitě těm rybářům. No. Vy jste teď citoval ty, řekněme, věcné argumenty, které se proti tomu spotu objevovaly také na sociálních sítích, tedy zpochybnění těch uvedených čísel. Vy už jste říkal, že sama banka následně přiznala, že opravdu počítala kompletní množství v Česku vylovených kaprů, tedy že ta spotřeba je plus minus poloviční. Další připomínky byly právě v tom směru, že uhlíková stopa jiného masa je větší než toho kapřího. Vy jste teď tady uváděl konkrétní čísla. Na druhé straně nic z toho jste na ty sociální sítě bezprostředně po tom spotu nenapsal. Vy jste napsal, a teď budu citovat z Twitteru. Jako poslance Jihočeského kraje a rybáře se mě dotklo, že zahraničním kapitálem vlastněná Komerční banka dělá kampaň o přehodnocení štědrovečerního menu s tradičním kaprem. Některé věci by neměly podléhat módě. Co by se asi ve Francii dělo, kdyby jejich rybářům chtěl někdo brát práci? Tolik citace. Přijde vám tohleto adekvátní od místopředsedy sněmovny? Jasně, přijde. Protože dovedete si představit, že by něco podobného skutečně zvedli například na francouzské straně jakákoliv firma a řekla prostě letos prostě nebudeme kupovat ryby od francouzských rybářů, protože používají například, já nevím, vlečné sítě, devastují korálové útasy, nebo prostě spotřeba těch ryb je tak enormní, že pojďme to omezit, aby se obnovily druhy a stavy ryb v mořích a oceánech. Co by se podle vás dělo ve Francii? No, já osobně si myslím, že ta reakce by byla mnohem bouřlivější. Mnohem bouřlivější. A já v tenhle ten moment skutečně jsem měl potřebu na to reagovat, protože nech se skutečně banka stará o to, aby dávala kvalitní produkty svým zákazníkům a neříkala, co si mají dát lidi na stůl. Protože pardon, ale není tohleto záležitost vedení té banky, případně akcionářů? Neměli oni by se rozhodnout, jakým způsobem chtějí komunikovat, vzít na vědomí riziko, že třeba tím mohou přijít, ale nebo naopak třeba získat další klienty? Je na politicích, aby tohleto posuzovali? Oni mají právo udělat reklamu, jakou chtějí, a já mám právo se k tomu vyjádřit, jestli se mi to líbí nebo ne. A v tomto případě se mi to skutečně nelíbí. A myslím si, že ta reklama byla velmi nešťastně pojatá. Což si myslím, že do určité míry potom i ta banka sama jako s tím přišla. Máte pocit, že v té kampani hrálo a hraje roli to, že je Komerční banka vlastně na zahraničním kapitálem? No tak opakovaně řešíme to, že řada firm, které jsou vlastněny zahraničními matkami, tak část toho kapitálu odvádí z České republiky a v tenhle ten moment mě se to nelíbí, protože jednak to jsou peníze, které jsou vydělané v České republice, a kdyby teda ať už jakákoliv banka řekla prostě ano, my cítíme sounáležitost s těžkou situací v rámci České republiky, našich klientů, snížíme si zisk, podpoříme třeba české spotřebitele, projevíme nějakou sociální soudržnost. To by byla reklama, které bych já rozuměl. To by bylo něco, co odpovídá současné potřebě lidí. A mnoha rodinách si skutečně řeší otázka toho, aby se nepropadly například do energetické chudoby. To znamená, ano, mě osobně je blížší spíš tady tato sociální zodpovědnost. Já se vrátím k té otázce, nebo možná k tomu, co vy říkáte. Hraje v tom, jak ten spot vypadá, podle vás nějakou roli to, že majitelé Komerční banky odvádějí peníze z Česka? Určitě pro mě hraje důležitou roli v okamžiku, když se spojuje uhlíková stopa a kapr, který je vyprodukovaný v českých rybnících, protože když už tohleto téma použili v rámci své reklamy, tak v tom případě tak se bavme o tom, ať se podporují český zemědělci. Bavme se o tom, že uhlíková stopa se třeba sníží s tím, že budeme nakupovat brambory od našich farmářů, že zde jedeme na farmu a koupíme od nich mlíko, že zapojíme a že si třeba například místo ananasů a avokáda koupíme česká jablka od českých pěstitelů. To si myslím, že to je tam mnohem důležitější. Jestli chtěli na něco upozornit, tak si myslím, že jestli chtěli řešit otázku uhlíkové stopy, tak si myslím, že to... K tomu já si ještě vrátím. Já kam mířím? K tomu, že vy jste v tom tweetu i na Facebooku zdůraznil, že to je zahraničním kapitálem vlastněná společnost. Není to nacionalistický přístup? Já si hlavně myslím, že co se týká našich českých Vánoc, tak by bylo dobré, aby my jako Češi jsme si mohli určovat sami skutečně, co chceme konzumovat, jaký chceme mít Vánoce.
a to, že český kapr patří na český stůl. To znamená, že společnosti vlastněné zahraničními majiteli by neměly vůbec nějakým způsobem komunikovat to, jak trávit Vánoce? Takhle jsem to nemyslel. Každopádně skutečně to podstatné, co já jsem řešil, je, že pojďme zkusit Vánoce jinak, pojďme zkusit bez kaprů, je pro mě osobně poselství, který je prostě špatný. A jestliže chtěli snížit spotřebu potravin nebo plýtvání s potravinama, mohli to udělat jinak a lépe. Místopředseda poslanecké sněmovny, místopředseda KDU-ČSL Jan Bartošek je dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Vy jste napsal, že některé věci by neměly podléhat módě, tedy z toho soudím, že by měly zůstat tak, jak je známe. Platí to i pro prodej kaprů v předvánočním období v kádích přímo na ulicích? Je to způsob, jakým se kapři prodávají, a tady chci říct, že je důležité, aby při tom prodeji byly dodržovány veterinární předpisy, to znamená, aby ta ryba byla zdravá, aby netrpěla, aby měla dostatek kyslíku, aby nebyla potlučená. A tady je potřeba říct, že a máme možnost vidět i z různých zpráv, že ty kontroly chodí, že kontrolují, jakým způsobem probíhá ten prodej. A alespoň to, co jsem viděl poslední reportáž, myslím, že to bylo v České televizi, tak říkali, že těch pochybení je minimum, nebo že nezaznamenali. To znamená, i ty prodejci... Z minulých let kolem 2% jsem četl, že těch pochybení bylo. A i ty prodejci se, myslím si, kultivují a samozřejmě i v jejich zájmu je, aby ta ryba hezky vypadala a aby si ji lidi koupili. Já se ptám proto, že necelých 5 000 lidí podepsalo otevřený dopis novému ministru zemědělství, který bude z vaší strany, tedy z KDU-ČSL. V něm ho žádají, aby zamezil takovému zacházení s kapry. To znamená, že nepodpoříte takovou iniciativu? Jestliže, a to se netýká jenom kapru, ale i všech ostatních zvířat, splňují naše zákony, naše normy, tak v ten moment já osobně za sebe, když budu mít za sebe, nevidím důvod ke zpřísnění, protože je tady kontrola, která dbá na to, aby ty zvířata netrpěly, aby nebyly trápeny, a ty kontroly potom stanoví, jestli teda ten zákon je respektován nebo ne. Ukazuje se, že skutečně ty prodejci respektují ty nařízení. K té iniciativě a k tomu veřejnému nebo otevřenému dopisu se otevřeně připojila zoologická zahrada v Jihočeském Táboře. Její vedení, právě majitel a ředitel zoologické zahrady v Táboře, v pondělí v článku pro Deník psal o barbarské a bolesti plné tradici pouličního zabíjení kaprů. Upozorňoval na to, že kvůli převozům jsou kapři v kádích vyhladovělí, vyčerpaní, že při překládání dochází ke krvavým zraněním. Poukazuje na neodborné zabíjení, když si potom někdo toho kapra odnese živého a zabíjí ho doma. Poukazoval také na to, že když někdo kapra dá do vany, tak ta chlorovaná voda kapru může poškodit kůži a nervovou soustavu. Nemělo by se alespoň s tímhle něco dělat, třeba nějaká informační kampaň, aby lidé nenosili kapry do vany, aby je neměli doma? Na rovinu já tu petici neznám, to znamená, nevím ani kdo za ní stojí, jestli ti, kdo ji iniciovali, mezinárodní ekologická organizace, mají tuto potřebu, nech vstoupí do jednání, ať už s ministerstvem zemědělství nebo s ministerstvem životního prostředí. Samozřejmě i, že i naším zájmem je, aby zvířata, včetně ryb, prostě netrpěly. Tak to je každopádně, jak říkám, celý ten proces je pod kontrolou veterinářů a já teda nezdílím ten dojem, že by se s těmi zvířaty zacházelo jako s věcmi. To znamená, je-li tam ta potřeba, mají-li nějaké důkazy, samozřejmě nech to řeší společně na ministerstvu zemědělství. Poslední věc k tomu, předpokládám, že když neznáte petici, neznáte ani studii, na kterou se odvolává, ale oni se odvolávají na studii, za kterou je profesor České zemědělské univerzity, a ta upozorňuje především a vidí největší problém právě v tom, co se stane, když si člověk na ulici koupí živého kapra, odnese ho v tašce domů, dá ho do vany, pak ho případně pouští do řeky nebo do rybníka. Oni tvrdí, že to je pro kapra velké trápení. Přitom je to samozřejmě součást českých tradic. Když se bavíme o tom, co má zůstat, co nemá zůstat, je tohle téma třeba, kterému by se měla věnovat podle vás větší pozornost? Ale tohle to je všeobecně známo, že
koupit rybu, dát ji doma do vany a pak ji pustit třeba do Vltavy nebo do jiné řeky, že to znamená, že tu rybu prakticky zabijete. Tohle to je věc, která se... To znamená, že to je tradice, kterou z vašeho pohledu bychom mohli pustit. No, tohle je věc, o které se dlouhodobě mluví. Já tohle to znám, že se tak děje. Nemyslím si, že to je úplně tradice. Vím, že část lidí to takhle dělá, ale ve vztahu k tomu zvířeti, jestliže si ho koupíte na trhu, tak ta jeho cesta má jít na talíř, a ne to, že ho potom pustíte do přírody zpátky. Ještě k tomu spotu se vrátím, k té uhlíkové stopě. Je pro vás uhlíková stopa v zemědělství něčím, čemu by se nový ministr zemědělství nebo budoucí ministr zemědělství z vaší strany měl zásadním způsobem věnovat? Ochrana životního prostředí je úzce spjatá s lidovou stranou, konec konců, ať už v jeho českém kraji, kde to máme jako gesci, tak i jsme chtěli vyjednat pro nás oblast jak životního prostředí, tak zemědělství. V minulých letech jste mohli vidět, že jsme předkládali ústavní návrh zákona na ochranu vody a půdy. To znamená, my samozřejmě vnímáme ochranu přírody jako velmi důležité téma. Sami vidíme, jak se příroda kolem nás mění. To znamená, ano, ochrana přírody je nám vlastní. Jsme si vědomi, že chceme předat přírodu našim dětem v lepším stavu, než jsme ji zdědili po našich předcích. A netýká se to jenom uhlíkové stopy a netýká se to jenom České republiky. Ale já bych s dovolením zůstal ještě u té uhlíkové stopy. Podle dat Eurostatu se v Česku podílí zemědělství na produkci skleníkových plynů víc než celá nákladní autobusová letecká doprava dohromady. Je to asi 6,7% ze všech v Česku vyprodukovaných skleníkových plynů, tak právě tato část plyne ze zemědělství. Je podle vás na místě upravit dotace a podporu zemědělců tak, aby se hledělo právě na snižování uhlíkové stopy? Myslím si, že budou-li se upravovat dotace, musí se upravovat v kontextu celé ochrany přírody, ne jenom co se týká uhlíkové stopy, ale je to také například ochrana před půdní erozí, je to ochrana vodních zdrojů, je to rozbití velkých osevních celků. To znamená, je to změna způsobu hospodaření na těch polích, to znamená, je to o tom, že potřebujete například to, co řešíme v současné době v jižních Čechách, a to je to, že v rybnících máme velké množství fosforu, které se splavuje, a například je to otázka málo anebo vůbec čištěných odpadních vod, a to, že fosfor vám znečišťuje řeky, potažmo rybníky. To je taky otázka, kterou musíme řešit, a předpokládám, že se podaří na to pozvat do spolupráce některé české univerzity, protože to také patří k ochraně přírody. Musíme se na to dívat jako na celek, není možné vytrhnout jen jednu část, ale je třeba se na to dívat také v kontextu mezinárodním. To znamená, nedávno proběhla konference, která se týkala klimatu, kdy především ty velké ekonomiky řekly, my neustoupíme od uhelných elektráren. To je to, co musíme řešit na mezinárodní úrovni, protože není možné, na jednu stranu je to správné motivovat český průmysl, aby chránili přírodu, ale současně není možné ho handicapovat v rámci mezinárodního trhu, kdy ostatní na to lidově řečeno kašlou a mají konkurenční výhodu. A my tímto způsobem je potom znevýhodníme. To znamená, já jsem zastáncem toho, že musíme chránit přírodu, musí to být smysluplné, ale současně musíme zachovat v rámci evropského prostoru náš průmysl a zemědělství konkurenceschopný. Místopředseda poslanecké sněmovny z KDU-ČSL Jan Bartošek zůstává dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Vy jste místopředsedou jedné z koaličních stran. Jak hodnotíte první dny působení nové vlády? Je už něco za těch 5 pracovních dnů, co byste třeba kolegům vytknul? 5 pracovních dnů, no vždycky se říkalo 100 dní hájení, správně, ano. Takže to se zrychluje. Máte pravdu v tom, že není moc na co čekat. Tak, jak jsme přebrali ať už ekonomiku, státní rozpočet a řadu jiných oblastí v této zemi po předchozí vládě, tak ten obrázek není úplně radostný. My v současné době intenzivně pracujeme na tom, aby se připravil státní rozpočet, aby to, kdy Česká republika bude v rozpočtovém provizoriu, tak ta doba byla co nejkratší. Připravujeme minister Jurečka, Marian Jurečka na ministerstvu práce sociálních věcí,
řekněme, kompenzační programy právě pro lidi, kteří se dostali do nouze v souvislosti se zvýšenými ceny energie a tak dále. To znamená... Mimochodem, že do toho skočím, není právě úskalí toho, co připravuje pan ministr Jurečka, tedy to, aby lidé dostávali větší podporu už od začátku roku. Není problémem to, že máte rozpočtové provizorium, že na to vlastně ten rozpočet nepamatuje? My jsme to spolu konzultovali a informace, které mám, tak už při lednovém jednání poslanecké sněmovny by měl být připravený zákon, který to řeší. To znamená, když ho budu citovat, řešení to má a my jsme připraveni ho zrealizovat co nejdříve. Velkým tématem je samozřejmě COVID. Vy jste před měsícem, ještě před nástupem vaší nové vlády na Facebooku napsal, cituji, musíme dělat taková opatření, aby stát zůstal v chodu, nebyly zbytečně ohroženy životy lidí a zároveň musíme myslet na zdravotníky a jsou to zdravotníci, kdo odnášejí nerozhodnost a nepřipravenost vlády. Tolik vaše citace. Máte pocit, že nová vláda v tomto směru, navíc v situaci, kdy se v západní Evropě objevuje omikron a objevuje se už i na českém území, že je dostatečně rozhodná a připravená? Já jsem přesvědčený, že ano. To, co si myslím, že musíme jít do budoucna cestou, je mnohem víc sekvenace jednotlivých vzorků, protože opticky vidíme, a je to fakt, že ten trend je klesající. To znamená, počet nakažených, pozitivně testovaných jde dolů. Pardon, ale v zahraničí vidíme, že když přijde omikron, tak ta křivka se velmi zásadně a rychle mění. A proto vám tady říkám, že to, s čím musíme přijít, je, že se musí mnohem intenzivně začít testovat, abychom byli schopni zachytit nástup omikronu v samém začátku a ochránit lidi. V současné době se tak očividně neděje, protože těch vzorků pozitivních klesá a musíme na to být připraveni. To, co vítám například, je to, že se zavede po vánočních prázdninách testování dětí ve školách, protože tak, jak jsem to konzultovali s některými pracovníky hygienických stanic, tak se ukazuje, že skutečně študáci nebo řekněme žáci mohou být ti, kteří si předávají tuto virovou nálož a tím, že je budeme testovat dvakrát týdně, což já považuji za správný krok, tak by ten nástup se mohli... Považujete ta včera oznámená opatření, to znamená menší počet lidí v restauraci u jednoho stolu, menší počet účastníků akcí a zároveň tohle povinné testování ve školách za dostatečná v tuto chvíli? V tuto chvíli je považuji za dostatečná, ano. Zástupci Asociace malých a středních podniků a živnostníků na to včerejší oznámení nových opatření na vládní tiskové konferenci reagovali tak, že tvrdili, že to, jak to vláda oznámila, že to nebylo přesné, že jsou z toho, co zaznělo, zmatení. Vy jste jako současná koalice, bývalá opozice, právě nesrozumitelnost protikovidových opatření v minulosti dost kritizovali. Co říkáte tomu, že vlastně hned po prvních opatřeních vaší koalice se od živnostníků objevuje podobná kritika směrem k vaší koalici? Víte, v okamžiku, když nějakým způsobem regulujete biznis nebo restaurace, tak to nikdo nevítá s nadšením. Já jsem měl možnost ty opatření slyšet, mně to nepřišlo nesrozumitelné. Naopak považuji za důležité to, že se umožnilo, aby ty stravovací zařízení zůstaly v chodu, to znamená, že se nezavřely. Jsou tady jistá restrikce, jsou tady jisté omezení. Někdo z toho není nadšený, tomu já rozumím. Na druhou stranu je to jeden, nebo respektive jeden z důležitých nástrojů, jak zpomalujete případné šíření i toho možného omikronu. Podporujete jako KDU-ČSL přístup ministra zdravotnictví Vlastimila Válka, který opakovaně říká, že chce lidem doporučovat, že nechce nařizovat? Zastávající situace to, nákazová situace umožňuje. Já sám očekávám, co se stane po novém roku. Samozřejmě, že nikdo si nepřejeme situaci, která zde byla na jaře letošního roku. Ta situace ukáže, jestli bude potřeba přijmout restriktivnější opatření. Na druhou stranu, já si myslím, že skutečně kampaň, která se týká podpory očkování, protože já jsem zastáncem očkování a jsem přesvědčený, že to je nejúčinnější nástroj v boji s covidem a všem ho doporučuji, to znamená vašim posluchačům říkám, vy co jste nebyli u očkování, jděte, protože to fakt funguje. A co se týká těch dalších opatření,
část je o zodpovědnosti jednotlivých lidí. V okamžiku, když by se ta nákazová situace horšila, tak budeme muset přistoupit patrně k nějakým opatřením, které zamezí tomu, aby společnost, nebo respektive zamezí šíření viru a umožní to, aby společnost mohla fungovat. A hlavně to, o co se jedná, je, aby celou tu situaci zvládli doktoři a sestřičky a zdravotnický personál a hygiena. Všem těm, kteří pomáhají, ať už hasiči, vojáci, chci poděkovat, protože zahlcenost nemocnic, tak jak jsme ji zažili na začátku letošního roku, to už prostě nebudeme opakovat, nechceme opakovat. Říká dnešní host 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus, místopředseda poslanecké sněmovny, také místopředseda KDU-ČSL. Jan Bartošek, díky, že jste byl naším hostem, na viděnou, naslyšenou. Já moc děkuji za pozvání a chci popřát jak vám, tak všem posluchačům klidné svátky a také, aby se sešli se svými blízkými a radovali se z toho, že můžeme být spolu. Od mikrofonu se loučí Tomáš Pancíř.